Kapitola 24.3. Oddanost vůči Tao. V návaznosti na předešlé úvahy nad 24. kapitolou Tao Te Chingu je možná důležité zaměřit váš pohled na univerzální učení, které s důrazem konstatuje: dokud osobní já nebo sobectví není v člověku zcela zničeno a sobectví jakožto stav vědomí se dokonale nerozplynulo v tom, co nazýváme duší, nelze mluvit o novém životním stavu. Nikdo si nesmí myslet, že právě teď musí začít s dokonalým zničením tohoto osobního já. Dokud ve vás ještě neroste nástroj vyššího vědomí, duše, potřebujete zatím nástroj nižšího vědomí k tomu, abyste náhledy své osobnosti udrželi pohromadě jako trojjednotu. Kromě toho musí stav já vést osobnost v procesu sebeobětování hodinami tmy k rannímu rozbřesku, v němž může vedení osobnosti převzít nová duše. Tak je tedy člověku s vědomím já, sobeckému člověku, přidělen úkol. To musíte jasně poznat. Proto se v zasvěcujících příbězích vztahujících se k putování nižšího já o tomto pozemském já říká, že poutník nikdy nemůže dosáhnout cíle na druhém břehu. Když to rozpoznáte, získají problémy, jimiž se zaměstnáváte, ještě jedno veskrze jiné hledisko. Přirozený sobecký člověk musí splnit jediný úkol. Základem jeho bytí je určitý cíl. On jako sobecký člověk není ani zlý, ani hříšný a tím méně abnormální v projeveném vesmíru. Avšak v tom stavu, v tom životním poli, v jakém se nachází, musí být jeho vědomí a jeho typ použity k osvobození toho druhého, duševního člověka. Hříšným, abnormálním a zlým je teprve tehdy, když ten jediný úkol, který je základem jeho bytí, nenaplňuje. To vše je obsaženo v nám dobře známé dvojité postavě Jana Ježíše. Jan, který se vydává ke své práci sebepředání, Ježíš, duševní člověk, který je Janem osvobozen, pokřtěn. Pán Ježíš nazývá Jana největším z pozemsky zrozených, neboť pravý duševní člověk je umožněn jím, Janem. Nyní pravděpodobně chápete, že vy, jakožto přírodně zrození lidé, musíte nejen uvidět svá omezení a své pozemské možnosti, ale že musíte zároveň rozpoznat své povolání a toto postavit do středu svého života. Proto s vámi stále mluvíme o novém životním postoji, o životním postoji člověka, který chce naplnit své božské povolání. Jestli to chcete, jestli touto stezkou jdete, teprve pak a jenom pak je ve vás Kristus zjevený. Poznejte přece význam slov, která možná tak dobře znáte. Slova, která praví, že Kristus, duše, s níž se spojil sedmerý duch, bere na sebe všechny hříchy. Slova, i kdyby vaše hříchy byly rudé jako šarlat, vyparuje, že budou bělejší než sníh. Jdete-li jako povolaní stezkou Endory, stezkou sebepředání a duše ve vás v skutku ožívá, pak tato živá duše pozvedne do nového životního pole vše, co je obsaženo ve vašem mikrokosmu
a daruje celé bytosti signaturu nového životního stavu. Božský syn se pak ve vás projeví jako zachránce, jako vznešený vykupitel, který na sebe vezme všechny hříchy. Jak se tedy po této stezce musí jít? Cesta vám byla již častokrát ukázána a metoda této pouti vám byla nesčíslněkrát vysvětlena. Metoda vychází z oddanosti vůči Tao. Musíte se na své životní cestě obrátit jako Christian Rosenkreuz v předvečer Velikonoc. V tomto obrácení se vědomně vzdáte, jasně vědomně odmítnete celou svoji přírodní osobnost, tedy sobectví, vše, co slouží egu, příčinu všech hříchů a lidského utrpení, abyste od téhož okamžiku sloužili a poslouchali Tao, které je neosobní láskou. Osobnost přírodně zrozeného člověka je velmi skrystalizovaná. Jeho typ, jeho vědomí, jeho orgány jsou zcela vyladěny na životní sféru, v níž se nachází. Duše nemůže do této sféry vstoupit. Nanejvýš může člověka volat a pobízet jej, aby hledal královskou říši duše a přiblížil se jí, neboť královská říše duševního knížete není z tohoto světa. Reaguje-li, naslouchá-li tomuto volání, potom přece potřebuje vlastní, pro něho vhodný stav vědomí, aby vykonal počáteční dílo, aby urovnal stezky až k zákonité hranici, až k břehu Jordánu. A teprve pak převezme dílo ten druhý a povede jej na stezce, kterou on jako člověk osobnosti jít nemůže. Ten druhý v něm povede celou bytost dál od nádhery k nádheře. O této mocné spáse prapůvodní člověk vždy věděl. On, prapůvodní člověk, upadl do zapomnění, ale v mystériích zůstala ušlechtilá věda osvobození stále zachována. Tak jako potápěč sestupuje do hlubin moře a k tomu potřebuje specifické vybavení, tak také člověk, který tone v nadiru hmotného světa, potřebuje specifický stav vědomí. Chce-li člověk z tohoto nadiru vystoupit, potom musí odložit, obětovat životní stav nadiru. Tím v určitém okamžiku místo dosavadního vědomí nastoupí zcela jiný, zcela nový stav vědomí. Stav vědomí živé duše. Kdo svůj život ztratí pro mne, říká Pán Ježíš, ten jej, to jest Tao, nalezne. Vnímáte-li to vše jen jako určitý stav morálky, jako nový aspekt ve své již existující výzbroji, pak vás nadir, hranice, Tao pevně zadržuje. Zaujmete-li od tohoto okamžiku životní postoj, který je zcela zaměřen proti přírodě sobectví, povede vás tento životní postoj k zániku a současně vás dokonale osvobodí.